50 korun. To se nevidí, to nekoupíte nikde. Tak to je dortiček, protože máme teď tady vlastně festival pane. Ano, Marie, je to návštěvná sběratelka, která sbírá staré panenky a nedvídky a sbírá je již 5 let. Panenky jsou v Francie a v USA.
znám, tak jak se blázní ta-i-a-i-a-i-a-i-o. Proč mi si... Láska, a pouta nejvrátnější, když dva jsou z ní. Záska, ocenu nejcennější, spolu žít se stárnou. Prsteny na rukou, svojí dvě cesty věku, pouto, co zprasil, je náš syn. Zrovna je bílá síň, lidí, co nejbližší jsou, a ze slz dojetí je dešť. Svatý za sebou pevně stáč, ale tvou cestou jde mi krále, jo? Chci si tě vzít, dnešní syn je ten nejzácnější dar, když pevná oka. Soutěží s panenkami v kategorii starožitné. Zeptám se, máte svůj nějakou vybranou panenku, která by mohla soutěžit za tu nej? Takže tato panenka je v kategorii zelené, čili soutěží panenky, kterou si vybrala Anna Marie. Takže dejte jí svůj hlas na ten zkrátku na hlasy. Ale bylo to opravdu napínavé. Teď všechno jsme sečetli. Teda musím říct, že letos teda autorská kategorie byla... Já bych začala kategorii retro, můžeme? Takže třetí místo kategorii retro panenky získává, velká napětí, Irena Fischerová.